Čau lidi, tady je váš AI look. Jak už víte, umělá inteligence se stává populární na sociálních sítích. No a já jsem se rozhodl stvořit vlastní. Tyme, je oběť po dolu. Ale v čem to vlastně spočívá? Nevydal si Lukas si můj šrobovák? Tati, já tady teď natáčím, jestli jsi se nevšiml. Ještě jednou a se vším tímhle bude konec. To máš na tom krku. No to je to na... To znamená co? Musím se ti k něčemu přiznat. A pověz mi něco o tý All Stars. Pořád to vidím o tebe na Instagramu. To je taková pěvecko-taneční show, kde jsem vlastně sehnal partu mladých talentů. A co budeš zpívat? Já mám taky trošku speciální vystoupení. Pozri, ak o tom nechceš hovoriť, tak nemusím. Na druhou stranu. Mojí posvátnou misí je vyhladit všechny influencery na tomto světě. Až získáme prsteny věčnosti, přetvoříme své poslání v realitu. Čemu jsou mu nějaký prsteny? Jak to mám vědět? Nemůžu ho dostat z hlavu. Víš, co mi na tyhle party? Sex. Myslíš, že tohle to chceme? Přespíme v lese?